ne taci te. Jak se tady líbí naše ubytování. Ty, to je úplně super! Jo! Hele, líbí se nám to tady. Tak, máme tady klasickou islandskou dobrotu Hardfiskur. Tak se to asi nevyslovuje. Ne, ve skutečnosti to smrdí jako krmení pro rybičky. Chutná to jako krmení pro rybičky nebo? Úplně stejně. Úplně stejně. Takže to v pohodě, ale člověk by čekal horší. Je to dobrý? Je. On to chutná jak sušená ryba. No, ale jakože fakt dobrý. Je to lepší, jako dobrý. Je to dobrý, fakt. Je to větší hnusně, ale je to dobrý. Nahoru, dolů a zamknout, přesně takhle. Ale to nechce ven. My dnes večer jdeme lovit polární záři. Máme krásné ráno a... Hele, kam teďka jedeme? Jedeme na vodopády! Tohle je to první, co vidíme, a pak dojdeme ke kostelíku a tam budou pak další baráky. Víš, že ten kostelík je na soukromém pozemku, že jo? Oni to tam psali, že to tak je, ne? Můžeme tam jenom. To si nesmíme všímat, toho plotu. To je malý plot, ostatej drát. Ale vůbec to nevypadá jako soukromý pozemek. Cože? Je to přenom červenec srpen. Jeli jsme sem hodinu po hrozné cestě a je zavřený, ale
a jsme tu takový krásný labový pole. Jdem dovnitř? Jdem dovnitř. Jdem na to. Když tam jde Aziat Converse. Vždycky jsem přemýšlel, jak blbě musí vypadat hipsteři při natáčení videoklipu. A tady tohle je sopka, co tu nedávno bouchla. A jak se jmenuje, Kájo? A jmenuje se Eja Flea Kaje Kuto. Můj to řekni název té sopky. Jak se jmenuje ta sopka? Eja Fiatla Je Kuto. Eja Fiavie Je Kuto. Řekli jste to oba úplně pitomně, pánové. Mně to znělo podobně. Ale nejsme jediní, kdo to řekl špatně. Eja Flea Ja Kr Val. Aya Flya Yerkaval. Aya Fiat Blow Your Kill. Aya Volek. Rozhodli jsme se jít na neplánovaný výlet na vrak letadla a už se smívá, je to asi 40 minut a tam to vypadá, že se blíží bouřka, takže to možná bude i zábavné. Začne ti pršet. Tady za tou horou, co je před náma, tak už nejde za ní nic vidět. Tak co, jak se vám tady líbí? Super. Zima. Je to vrak. Zatím vidíme cestu, takže to je pohodně. Naše ubytování pro dnešní večer. To je hustý. Jo. Dnes to je francouzská kuchyně, těstoviny a pasta s houskovými knedlíčky, takže něco z Česka aj. Doufám, že jsem z Česka. A jako druhé menu, ne, pardon, jako polévka, se dnes bude podávat francouzská. Bohužel písmenková nebyla. No ahoj. No ahoj. No Ježíška, to je ahoj. Ty to mi padá, že nás fakt chce sežrat. Nazdar. No nazdar. Get moving. Go ahead. Like, we need.
life changing. Super to bylo. Vojto, kde je to tvoje ubytování, co jsi domluvil? Tam musíme dojet. Někde tam tím směrem bychom měli mít ubytování. Akorát tady nějak končí cesta a je tady most, který se opravuje. Dojeli jsme do ubytování a není to nikdo, kromě asijských turistů. Takže... Vojto, jak jsi to zařídil? Asi blbě. Noskus je na 0221. Ne, já tam nevidím. Jo, já se pamatuju to číslo, ale stačilo mi, kdybys tam měl ten telefon. Mare, tohle je normálně, jak je to? Unikovka, ale opačně. No a nemáš to napsaný v tom mailu? Já se také dívám právě. No a co máš napsat v tom mailu? Mailu? Podíváme se do mailu. Ty se ještě nedívám do mailu? Protože to je jo, protože to je úplně jiný kód. Ale v tom bookingu byl jiný, tak jak to mám vidět? Protože to byl kód rezervace a ne kód do chaty, ne? To byl PIN. Tak. Je tam napsat do to číslo. Ale tak já to chci najít právě. Diskotič is number 4. Pojďme. Jestli tady tento člověk vám někdy něco bude zařizovat, utečte. Já už se zamrznu teda. Jo. To je nějaká uniková hra. Rozbojárca. Dobrý. Vlády jsme to uniková. Dobrá práce, Ani. Hezky. Yes. Jo. Nějaký kód, já bych se začal bavit. Je tady poslední večer našeho pobytu na Islandu a taky poslední šance vidět polární zář. Ostatní to už vzdali a šli spát. Já ještě chvíli počkám a snad něco uvidím. Včera jsme nakonec neviděli polární zář, takže zase nic, tak třeba příště. Zima! Ale krásný výhled! Zastávka tohoto výletu